Vyslechněme si slova Evangelia, která jsou zapsána u Marka v 9. kapitole. Po 6 dnech vzal sebou Ježíš Petra, Jakuba a Jana a vyvedl je na vysokou horu, kde byli sami. A byl proměněn před jejich očima. Jeho šat byl zářivě bílý, jak by jej žádný bělič na zemi nedovedl vybílit. Zjevil se jim Eliáš a Mojžíš a rozmlouvali s Ježíšem. Petr promluvil a řekl Ježíšovi, mistře, je dobré, že jsme zde, udělejme 3 stany, jeden tobě, jeden Mojžíšovi a jeden Eliášovi. Nevěděl, co by řekl, tak byli zděšení. Tu přišel oblak, zastínil je a z oblaku se ozval hlas. Toto jest můj milovaný syn, toho poslouchejte. Když se pak rychle rozhlédli, neviděli u sebe již nikoho jiného než Ježíše samotného. Když sestupovali z hory, přikázali jim, aby nikomu nevypravovali, co viděli, dokud syn člověka nevstane z mrtvých. To slovo je zaujalo a společně rozbírali, co to znamená vstát z mrtvých. Prosím, posaďte se. Je 2. postní neděle. Ono to sice tak trochu vypadá, jako kdyby byla 32., ale v tomto roce je teprve 2. A církevní kalendář nás zve, abychom dnes vstoupili do 2 textů. A neleda jakých. Abrahamova zkouška, kterou jsme slyšeli v prvním čtení, je zásadním okamžikem první Mojžíšovi. A proměnění nahoře je zase vrcholem Markova evangelia, od kterého ten Ježíšův příběh spěje ke svému dramatickému závěru. Tak nejprve toho Abrahama. Řekl mu, Abrahame, ten odvětil, tu jsem. A Bůh řekl, vezmi svého jediného syna Izáka, kterého miluješ, odejdi do země Moria a tam ho obětuj jako oběť zápalnou na jedné hoře, o níž ti povím. Jestli nejste v šoku z toho, co jste teď právě slyšeli, tak je to pravděpodobně tím, že víte, jak to dopadne, že praotec Abraham si z toho měl odnést lekci spoléhání na Hospodina a stát se nám tak vzorem poslušné víry. A nebo už jsme si tak jako křesťané nějak zvykli na to, že starý zákon je poněkud syrový a místy nesrozumitelný. Nevím, jestli se tohle čte dětem v nedělce, že taťka má za úkol podříznout své dítě a jestli se potom pro jistotu dětem říká, že to Bůh tak nemyslel, že to byla jenom zkouška. A co na to ty děti říkají? Pro moderní nevěřící mysl je to text jistě barbarsky děsivý, vždyť se tam mluví o lidské oběti, ale na rozdíl od mnoha jiných starozákonních textů v něm vlastně ke krve prolití nedojde, takže to není ten nejhorší. Ale pro Boha, co je to za Boha, že takhle zkouší? Tak prosím, zkusme teď vypnout naše předporozumění a předsudky a vstupme do toho příběhu. Abraham už je starý. Když se dostal pokyn, aby odešel ze své rodné země, Bůh mu slíbil potomstvo, ale on a Sára dlouhá léta putovali bezdětní a ze zoufalství si udělali chlapce se Sářinou otrokyní. Nakonec i ona ve vysokém věku porodila vlastního syna, ve kterém může pokračovat Abrahamův rod. Ten syn byl jediným hmatatelným splněním Božího slibu, pro který se Abraham vydal na cestu. Bylo to Abrahamovo a Sářino dítě z lásky, byl vlastně smyslem existence její rodiny, jejich rodiny i celé té cesty, celé té pouti. A teď Bůh Abrahama znovu oslovuje jménem a chce, aby vzal to dítě, které miluje a obětoval ho v oběť zápalnou na nějakém kopci v zemi Moria. Děti porozumí, že to je někde hned vedle Mordoru.
Náboženství přinášející na oltář dětské oběti tehdy nebyla mezi okolními kmeny v tom druhém tisíciletí před Kristem ničím neobvyklým a z principu si i Abraham mohl myslet, že Bůh má na tuhle oběť nárok. Taky děti až do minulého století nebyly vnímány jako středobod rodinných vesmírů, kolem kterých se točí a podřizuje všechno. Ale přece Izák byl jediný syn a dědic. Na začátku cesty Bůh po Abrahamovi chtěl, aby opustil svou minulost a on z ní vyšel. A teď, tady jsem, po něm chce, aby opustil svou budoucnost. A Abraham vyšel na cestu do země Moria, připraven k oběti. Ačkoliv připraven asi není to správné slovo. Abraham vyrazil, poslušen Božího pokynu, ale sotva se mu šlo lehce, bez pochybností. Jeho existence se smrskla do další pouti, kdy znovu nechává minulost za sebou a znovu je budoucnost nejistá. K čemu to všechno bylo, kdyby Izák neměl žít? Jsme v postní době a mluvíme o oběti, ale to není jako když na popeleční středu přestaneme jíst sladkosti a nebo maso a nebo víno pít. Tohle je úplné, chtělo by se říct, existenciální oproštění. V něm člověk přináší na oltář všechno, co byl a co bude. A jako otec nebyl by Abraham raději, kdyby zemřel on sám, než aby obětoval svého syna? Ty naše symbolické posty jsou jenom slabým zpřítomněním skutečných obětí, které ani nemůžeme přinést. Snad jenom nemáme náhodou přinášet sami sebe jako oběť živou? Nebo jinak, nemáme umírat sami sobě, abychom žili Bohu? K čemuž nás vede nový zákon? Abraham nakonec dojde s Izákem nahoru a přistoupí ke krajnímu činu. Snad v důvěře, že Bůh sám si vyhlédne o beránka k oběti zápalné, snad v naději na zmrtvých vstání, kdo ví. A v tom na něj Hospodinův posel zavolá a on znovu odpoví hebrejsky hinéný. Tady jsem. Abraham se ocitá v absolutním teď. Někteří překládají Abrahamovu odpověď teď jsem, pane. Není tu žádná minulost a její jistoty, není tu žádná budoucnost a její jistoty. Abraham stojí tvář nevyzpytatelnému Bohu, vlastně mužem, který stále vychází a je oprošťován. A posel mu řekne, nevztahuj na chlapce ruku, nic mu nedělej. Právě teď jsem poznal, že jsi bohabojný, neboť jsi mi neodepřel svého jediného syna. Abraham se rozhlédl a vidí, že vzadu je beran, který uvízl svými rohy v houští. Šel tedy, vzal berana, obětoval jej v zápalnou oběť místo svého syna. Nakonec tedy je obětován jakýsi beran a ne Izák, ale pořád je to místo syna. Možná od téhle chvíle je jasné, že Bůh nechce, aby otcové prolévali krev svých dětí a oběť se stává zástupnou a symbolickou, ale přesto nevyhnutelnou. Už jste trochu otřeseni výstupem na horu Moria. Tak pojďme se přenést teď na druhou horu. Spolu s Petrem, Jakubem a Janem půjdeme na horu, kterou tradice stotožňuje s horou Tábor v Galileji, ale v kontextu to vypadá, že by to spíš mohla být hora Hermon, nebo hora na pohoří Hermon, poblíž Cezareji Filipově. Mimochodem, to jsou hory vyšší než Vysoké Tatry a krásně zasněžené. Jsou tam i lyžařské vleky, tam by se dneska jezdilo. No, zpátky do Markova evangelia.
Marek píše, a byl proměněn před jejich očima, jeho šat byl zářivě bílý, jak by jej žádný bělič na zemi nedovedl vybílit. Zjevil se jim Eliáš a Mojžíš a rozmluvali s Ježíšem. Říká se tomu hora proměnění, je otázka, kdo je v tu chvíli proměněn. Jestli je proměněn Ježíš, anebo se proměňuje to, jak Ježíše vidí jeho učedníci. Úplně jinak. Září před jejich zraky a ještě se jim k tomu ukáže Eliáš a Mojžíš. Musí si připadat jako v nebi. A jestli to Abrahamovo teď jsem bylo okamžikem, který by si nevybral, tak Petr nevěděl, co lepšího říct, by se v tom okamžiku chtěl rovnou zabydlet. To je dobrý, tady uděláme tři stany. I tady se potkává minulost a budoucnost. Minulost, ty nejvýznamnější postavy Starého zákona, dva proroci, kteří podle tradice vlastně ani nezemřeli, ale byli jaksi vzati k Bohu. A navíc každý z nich stělesňuje kus Bible. Mojžíš Tóru, Eliáš proroky. Vlastně tady před náma stojí ta hebrejská Bible. Nevíme, o čem ti tři rozmlouvali, jasně však slyšíme Boží hlas. Toto jest můj milovaný syn, toho poslouchejte. Najednou to ti tři a vlastně i my máme z první ruky. To, co se jenom mohli domýšlet o Ježíši, když viděli, co činí a slyšeli, co říká, teď viděli na vlastní oči ho úplně jinak. On stojí mezi proroky a z nebe zní, že Bůh má syna, kterého miluje, syna, kterého máme poslouchat. A je zde taky výhled do budoucnosti, protože tou cestou dolů Ježíš sdělí učedníkům, že syn člověka vstane z mrtvých. Ale nemají o tom nikomu říkat, dokud se to nestane. A oni tomu nerozuměli, stejně jako jim možná nedošlo, že Ježíš bude ten, jehož slovo bude nad zákon i nad proroky. Dnešní liturgická čtení nás vzala na dvě hory. Horu oproštění a horu proměnění. K té první doputoval Abraham, aby obětoval, na čemu nejvíc záleželo. Na druhou vystoupil Ježíš s učedníky, aby ho viděli jako nikdy předtím a současně, aby pohlédli do budoucnosti, ve které jejich prorok vstane z mrtvých. I my potřebujeme oprostit, my potřebujeme proměnit a obrátit náš pohled. Pochopit, že jedinou zástupnou oběť, kterou potřebujeme, je ta, kterou přinesl Bůh sám. A vidět Ježíše tak, jak jsme ho doteď neviděli. Blahoslavení čistého srdce, neboť oni Boha viděti budou. Povstaňme prosím k modlitbě. Bože, stvoř nám čisté srdce. Dej, ať v tomto období se dokážeme oprostit od toho, co bylo, co bude, od všech jistot i nejistot. Stvoř nám čisté srdce, abychom viděli tebe, abychom viděli našeho Pána Ježíše Krista jinak, jasněji. Prozař svým světlem naše životy, naši tmu. Dej nám svou milost. Amen.